Krásný den, milí přátelé. Dneska bych chtěla říct něco vlastně o základech mindfulness, protože často se mi lidi ptají, nebo vůbec ještě nerozumějí tomu slovu. Mindfulness se překládá do češtiny jako všímavost a jde o schopnost, kterou máme, schopnost být v přítomnosti, v přítomném okamžiku. A zcela přirozeně tuto schopnost zažíváme třeba v momentě, kdy vlezeme na nějakou horu a vidíme krásný výhled. Nebo když se milujeme u orgazmu. To jsme prostě tady a teď. Ten zážitek, prožitek je tak intenzivní, že to nejde jinak. Ale pak je spousta momentů v životě, kdy naše mysl je v budoucnosti, v nějakých obavách, očekáváních, kdyby, jakby, co by. Nebo v minulosti, jo? Kdy se utápí v nějakých vzpomínkách, hledá nějaká lepší řešení a není v přítomném okamžiku. Takový příklad třeba z mýho života, jako máma 3 malých dětí, často se probudím ráno a oni už od rána řádějí, perou se, jsou strašně hlasití. V momentě, kdy já se nechám zlákat nějakou myšlenku, ježišmarja, to je teprve ráno a co ještě celý den, tak vlastně jdu do nějaké jako emoční nepohody. V momentě, kdy to vnímám tak, jak to je, třeba něco s tím udělám, ale nedělám si nějaký závěry, jak to bude vypadat celý den, tak jsem více v pohodě. A to je ten princip. Princip mindfulness, všímavosti, která nás udržuje naší mysl v přítomnosti, v přítomném okamžiku. A tím pádem vlastně je nám lehčeji. Jo? Taky nás učí vlastně ustát některé těžké situace tím, že je přijímáme a máme od nich více odstup. Učíme se díky všímavosti zaujmout takovou pozici pozorovatele, kdy my vlastně jsme v nějaké situaci, ale zároveň tu situaci pozorujeme a vytváří to takový jakoby odstup, kdy my si můžeme rozhodnout, jak budeme reagovat. A to je ohromná jako svoboda. Jo? Nereagujeme impulzivně, automaticky, ale vlastně vybereme si, jestli potřebujeme, jestli ta situace potřebuje zareagovat tak, že jsme třeba drsní, tak zareagujeme, ale můžeme si taky vytvořit odstup. Což se taky třeba u výchovy malých dětí hodně hodí, jo. Nereagujeme tak, jak to máme na učení z domu, většinou, ale jsme schopni nechat si více takového prostoru sami pro sebe. Součástí mindfulness je taky laskavost k sobě i k ostatním, kterou rozvíjíme postupně. Máme větší náhled na různé věci. A takovými bránami základními k mindfulness, k tomu, jak být tady a teď, je náš dech. To, že si uvědomujeme dech, je to naše tělo, že si uvědomujeme své tělo, jsou to naše smysly. Když se napojíme na dech, tělo nebo smysly, tak jsme v přítomném okamžiku. Jsou to takový kotvy, který nás do přítomnosti kotví. Takže v momentě, kdy si řeknu, co teď a tady vidím, slyším, čeho se dotýkám, ponořím se do těch smyslových vněmů, tak jsem v přítomnosti. Vytváří to další takový jako pole, které díky mindfulness získáváme, a to je hloubka prožitku. Protože když my se opravdu zastavíme někde a vychutnáme si všemi smysly daný okamžik, tak si jakoby vlastně vyšťavíme tu hloubku a krásu. Můžeme si to dát na příkladu třeba milování. V momentě, kdy se milujeme s partnerem a máme nějaké jako myšlenky, třeba nevím, na to, co budeme vařit jako večeři, nebo co je třeba ještě udělat, tak si to neužijeme. Ale v momentě, kdy se opravdu ponoříme do hloubky smyslu a taky do hloubky třeba dechu, tak ten zážitek může být 100% jakoby krásnější, hlubší. A tak je to se vším. Často si můžeme všimnout, že automaticky procházíme nějakou trasu a nedíváme se kolem. V momentě, kdy se rozhlídneme kolem, třeba se zastavíme u některých detailů, tak zjistíme, jakou hloubku a krásu ty obyčejné věci kolem nás můžou mít. A to je vlastně ohromně velká přidaná hodnota mindfulness, všímavosti.
že nás učí do hloubky a vlastně i v těch jednoduchých věcech nám dopřává vidět tu krásu. Proto já mindfulness často říkám taky lifefulness, že nás učí vlastně takový ty živočišnosti, živosti. Ta se projevuje taky skrze to, když jsme více napojení na své tělo, tak čteme jeho signály, více mu jakoby dovolujeme se spojovat i s okolím, více vyhovujeme požadavkům našeho těla a to tělo se nám taky vlastně zase odvděčí takovou tou živostí, živočišností. Tělo, smysly, dech, těžké situace. Nejenže mindfulness nám dovoluje vnímat do hloubky různé situace, tak nám pomáhá taky skrze to, že se zaměřujeme na tělo a na to, co je teď, a ne na různé katastrofické scénáře, tak nám dovoluje vlastně ustát a lépe projít, akceptovat, přijmout těžké situace v našem životě. A to je další vlastně taková super schopnost. Myslím si, že vlastně je to taky věc, která zažije ohromný boom ještě tady u nás. V zahraničí je hodně pořád na vzestupu kvůli technologiím, protože technologie nám tu naši pozornost kradou. Díky všímavosti my si ji zase bereme zpátky do toho opravdového života. Takže to jsou takové základy. Můžete už hned teď naladit svou pozornost na své smysly, do toho, co zrovna vidíme, cítíme, čeho se dotýkáme, můžeme se zaměřit na chviličku, na jeden nádech, výdech, vlastně si vychutnat svůj dech, pohladit své tělo, zavnímat si tělo a tím už se přibližujeme tomu tady a teď. Kdybyste měli chuť více trénovat, projít systematickým tréninkem, můžete si jej projít online verzi. Na mých stránkách ji najdete. A taky vás zvu do roční Akademie Mindfulness, kde se spolu setkáváme a vlastně opravdu už jdeme do velké hloubky. Tvoříme taky vlastně takovou komunitu, pak skupinu lidí, kteří se podporují v praxi a kteří třeba i dál pak tuhle praxi předávají ostatním. Takže tak, v té roční akademii pak vlastně pobýváme většinu času tady v té krásné přírodě Českého ráje, kterou můžete vidět kolem na mých videích. Takže mějte se krásně, všímavě. Ahoj.